Mandala katalog je krásnou ukázkou analogového hororu. Ten se vyznačuje nízkou kvalitou obrazu a také VHS stylistikou obrazu z druhé poloviny 20. století, převážně 80. až 90. let. Ale občas můžete narazit i na videa, která se snaží esteticky přiblížit i videím ze 70. či 60. let. Nejznámějšími ukázkami analogového hororu můžou být například Marble Hornets, U nás na nožka a ponožek, případně nedávné Backrooms od Kejna Pixose. No a nebo Mandala katalog. Mandala katalog je série 11 podivných videí, které jsou rozdělené do dvou aktů. O alternativní verzi Spojených států, v nichž se nachází okres Mandela. A tam se odehrává náš příběh. Než se ale pokusíme převyprávět, pojďme se podívat na to, jak videa vypadají. První z nich vypráví osobitou verzi narození Ježíše, kdy se pastýřům zjeví Archanděl Gabriel? No, jak video sledujete, tak si začínáte uvědomovat, že tohle není běžný biblický příběh. První, co vás může rozhodit, je poté, co se zjeví Archanděl Gabriel a řekne, co potřebuje, tak se objeví hlas vypravěče a ten zní hodně roboticky. Odvypráví nám příběh o Marii, která byla zamilovaná do Josefa, ale pak ji navštívil Archanděl Gabriel. Jenže v této části už mu nevidíme do obličeje. Jeho obličej je buď zdeformovaný, anebo vyřízlý. Nicméně dál příběh pokračuje, jak byste čekali. Anděl oznámí Marii, že se jí narodí dítě a ona je jakože jo, super. Jenže pak začne Gabriel cosi šeptat. Whatever God wants. Načež se následně, pokud máte puštěné titulky, objeví binární kód. Ten má prý znamenat. Já jsem pravý spasitel. Musím zvrátit to bludné přesvědčení. Josef je další na řadě. Jenom chci připomenout, že tenhle ten binární nápis se objeví ve chvíli, kdy je na scéně pořád Gabriel. Takže je možná ten binární přepis to, co právě říká tím šeptem a my mu nerozumíme. Takže on se považuje za toho pravého spasitele? On zvrátí tu naši falešnou představu? A v čem je Josef další? Každopádně Marie je teda jakože OK, udělám cokoliv, když se scéna přesouvá k Josefovi, který spí, nic zlého netuše, a za jeho okny se opět objeví Gabriel. A má další děsivě šeptavou zprávu. I will fool the shepherds. I will know their greatest fear. I will know your greatest fear. Wake up, Joseph. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Říká, oklamu pastýře. Poznám jejich největší strach. Poznám tvůj největší strach. Probuď se, Josefe. A pak dokola a dokola opakuje, probuď se, probuď se, probuď se, než je přerušen střihem. No a pak se vrací záběr opět na naše známé pastýře, jenže tentokrát ten obraz doprovází hluboké dunění. Pastýři vypadají vyděšeně a dívají se na nebe, jenže nebe není najednou rozzářené, je temné a vidí na něm bělosnou postavu bez tváře. Je to opět Gabriel, jen teď není vidět jeho tvář. A děsivým šeptem, tentokrát děsivým šeptem, říká, nebojte se, mý pastýři, mám úžasné zprávy. Jsem váš skutečný spasitel. Vím, co to znamená být člověkem. Jeho tvář se objeví, vypadá mile a říká, vím, co milujete, vím, čeho se bojíte. A pak se mu ta tvář tak nějak podivně skřiví. A začne hrát hodně zvláštní hudbu. A pak se to celý rozbije a najednou je obraz ve tmě a vyslyší ten vyděšené vzdech jakéhosi muže. A v titulcích můžete číst. Hlas selhává jsem sám ledový kříz, co psát čtenáři nechtějí po mně divy. Slova jsou málo, nepochopil bys. Já neumřel a nezůstal jsem živý. Ne živ, ne mrtev, dovtípíš se sám.
Já musel jsem být hrůzně málo živý. Což je citace z Danteho Božské komedie, která je mimo jiné o tom, jak básník prochází peklem. A tady už se trochu dostáváme k tomu, o čem možná Mandela katalog je. No a na závěr vidíme záběr jakési pouště s nápisem Co pak to nechápete? Oklamal jsem je. Jejich mysli byly tak slabé. A poté další nápis. Jsem připoután k okovům na mých kotnících, které těžknou s každým dalším krokem. Nekonečné množství písku bude mou hrobkou, nebo mým hrobem, a moje bláhovost se stane mým odkazem, nebo taky tím, co po mně zůstane. No a na závěr je tu věta, jestli existuje Bůh, ať mi prosím pomůže. A všechno ukončuje Looney Tunes závěr The End. Zvláštní video. Chápu, proč jste po mně chtěli, abych na Mandela katalog reagoval. Já jsem si samozřejmě trochu něco zjišťoval, nicméně nebudu vám tady odkrývat celou tu záhadu. Budu vycházet jenom z toho, co bych možná sám tak nějak si domyslel z té první epizody. Vzhledem k tomu, že je tady citovaná Danteho Božská komedie, ve které, jak už říkám, tak se hlavní hrdina prochází mimo jiné i peklem, a taky vzhledem k tomu, jak sám Gabriel mluví o tom, jak všechny oklame, tak bych řekl, že Archanděl Gabriel nebyl Archanděl Gabriel. No a kdo je mistr lží, mistr klamu, kromě Lokiho samozřejmě? V biblickém kontextu je to nečekaně Satan. Což i vzhledem k tomu, že je Gabrielova tvář potom zdeformovaná a vzhledem k tomu, jak v různých momentech mluví, tak bych řekl, že zrovna ten příběh snaží vyprávět alternativní verzi zrození Ježíše, kdy tuhletu zprávu nepřinesl Archanděl Gabriel, ale Satan, který se za něj vydával. Proč? Jaký to mělo následky? Nevím. Respektive mám nějaký další info, jak říkám, něco jsem si zjišťoval, a vím, že další epizody už sice mají v sobě taky nějaký biblický odkazy, ale odehrávají se v bližší současnosti. Moje otázka zní, zajímá vás Mandela katalog? Mám na něj udělat opravdové záhady bez lupy, to znamená, že vám přesně převyprávím, o čem si myslím, nebo o čem se tak nějak předpokládá, že Mandela katalog je? A chtěli byste ode mě i reakce na další epizody? To mi můžete napsat dolů do komentářů. Pro tohle video to bude opravdu všechno, budu moc rád, pokud mi do komentářů napíšete svoje názory na Mandela katalog a svoje hypotézy. A uvidíme se zase příště. Tak dobrou noc.